Děkuji za tohle pozvání, děkuji za vybrání našeho programu a pokusím se s vás seznámit nejen s tím, čemu rozumím, ale velmi krátce i s tím, čemu nerozumím. Já to hned vysvětlím, proč to takhle je. Město je samozřejmě fenomén současnosti. Všichni víme, že v něm teď už žije většina obyvatel zeměkoule. Víme, že se tam soustřeďují technologické inovace, ale i politický aktivismus. Víme, že v městech sídlí administrativy, v městech se soustřeďuje vládnutí. A my jsme si přesto vzali jako motiv, jako vizuální motiv toho našeho programu tenhle starý obrázek. Já jsem nevěděla, jestli tu náhodou nebude pan profesor Jurajda, takže jsem na jeho toskánské srdce chtěla zaťukat tímhle výjevem. Je to z fresky Ambrogia Lorenzettiho pro Sienskou radnici, první polovina 14. století. Ale zajímavý je ten obsah. Ten obsah totiž je, ten název je Působení dobré vlády na život ve městě. A mně právě přišlo, že jako tohle nakonec je to naše téma. To je, nám jde o to, co může dobrá vláda změnit na tom všem děsivém, co dneska města reprezentují. A jsem taky strašně ráda, že můžu ten program představit některým z přítomných a některým z těch, kdo tu chvilku aspoň byli, kdo jsou k tomu vládnutí velmi blízko. Mluvili jsme už o tom, že ten program vznikl ze dvou nějakých částí. I to bychom možná měli vysvětlit jako příklad dobrého vládnutí, protože my jsme si tehdy s panem profesorem Pospíšilem, ředitelem Ústavu teoretické aplikované mechaniky, mysleli, že to není moc dobré rozhodnutí. Zdálo se nám, že ti vládnoucí jako nepochopili rozdíl mezi našimi programy. A nakonec to bylo setkání, které nám dělá obrovskou radost. My se tady na sebe takhle culíme, přestože bychom se jinak prostě nesetkali. A ten náš program, já to pak za chvilku ukážu, byl opravdu myslím si, že první, který se klenul přes všechny tři v jedné oblasti a je to i program dosud největší, jestli tomu tak rozumím. Ty dva programy jsou vlastně, teda ty dva původní nápady, jsou ty dvě řádky v nadpisu. Z hlediska humanitních a sociálních věd jsme se rozhodli říkat laboratoř, a tady se omlouvám všem, kdo opravdu v laboratořích pracují, laboratoř městu, jakožto nějakému prostorově vymezenému prostoru, navíc historicky utvářenému, na kterém my vlastně můžeme sledovat změny v hrozně dlouhém běhu. To nám začalo připadat důležité, protože jsme viděli město jako místo migrací, ale prostě nejenom dneska, že nějaké etnické skupiny nebo socioekonomické skupiny se někam posouvají, ale právě historicky. A byli jsme si vědomi všech těch reakcí mnohem starších měst. Viděli jsme město jako opravdu jako dynamický prostor, jako předmět intelektuálního snažení, jako předmět kulturních aktivit a tak dále. No a pak tu byla ta druhá strana, která viděla hlavně tu stavební stránku. To, že architektura utváří samozřejmě jakoby tu duchovní stránku místa, ale že také je třeba, aby stavby měly svou stabilitu a bezpečí, aby jsme si všímali její kulturní hodnoty a aby jsme se o ní technicky starali. A tohle bylo to potkání, kterému jsme vlastně původně nerozuměli a díky programu strategie jsme se k němu takhle dopracovali. V tuto chvíli my už plánujeme prostě další společné akce právě jako ty reflexe toho, co pro nás znamenalo to, čemu já ráda říkám, jako odložení těch oborových úzkých klapek a všechny ty nápady, které to zrodilo. Tohle je velikost našeho programu. 20 ústavů, spousta spolupracujících institucí, grafik mi tam umazal tři tečky, které tam měly vpravo dole být, ale jde o to, že vlastně nakonec se ten program stal takovouhle laboratoří toho, jak daleko může ta mezioborová spolupráce sahat. Jde nám o to dívat se na současné výzvy, jednak teda tím historickým pohledem, to znamená všímat si toho, jak se s výzvami města a městský stavěný prostor, sídelní prostor vlastně vyrovnával dlouhodobě. A jde také o to říci, že věda prostě není jenom populární. Já jsem ráno dělala kolem toho svého vystoupení tady krátký rozhovor do rádia a tam mi řekli, a máte nějaké konkrétní tipy, co bychom s tou změnou klimatu? A já jsem říkala, víte, my máme hlavně konkrétní tipy o tom, jak žádná jednoduchá řešení neexistují. Čili my opravdu do toho jdeme jako také seriózně výzkumně. Tady jsou vystavené nějaké
úplně vážné a články v prestižních časopisech, které také z toho programu vzešly, ale právě z toho jako nápadu na oborové obohacování. Za chvilku se dostanu k jenom několika příkladům. Omlouvám se některým kolegům, kteří tu sedí, kolegům z našeho programu, kteří jako tam nebudou reprezentováni, ale ta šíře je opravdu, opravdu obrovská. Tohle jsou tři produkty z oblasti společenských a sociálních věd. Jsou to knížky, mě obzvlášť těší ta první z nich. Je to jako mezinárodní publikace, která se dívala na středověká a raně novověká města, jako na města reagující na podobné výzvy, jako my dneska. Čili jsou to všechna možná zemětřesení, povodně, požáry, epidemie. A šlo o to, že my jsme vlastně stejně si mysleli, že jsou to jenom věci, které se týkají našeho věku nebo moderního věku. A tady najednou je možnost nahlédnout města jako velmi odolné společnosti. Teď ta odolnost je to dnešní modní slovo, ale jako nic jiného se nad těmi středověkými městy říct nedá. A jde také o to, neptat se jenom historiků, ale třeba archeologů a archeoložek, kteří řeknou, že taková Praha je vlastně město utvářené v reakci na povodně. Oni vnímají terén Prahy jako takové terasy, které byly vlastně budované v reakci na ty známé středověké povodně, které pobouraly Karlův most či co, ale o tohle přesně jde. Ta města jsou racionální a zároveň organické reakce na všechny ty výzvy. Čili střední a východní Evropa raného novověku a středověku v reakci na výzvy, které považujeme za své. Ta druhá publikace je autorský kolektiv kolem Tomáše Hořeního Samce a sociologického ústavu a zabývá se naopak ryzí současností. Jde o to podívat se na pražská panelová sídliště z zase mezioborové perspektivy, vlastně antropologické, sociologické, ekonomické a dokonce nějaké jako sociálně aktivistické, protože oni nejenom zjišťovali, co se dnes na sídlištích děje, ale také vlastně jaké sociální intervence by tomu mohli pomoci. A ty výsledky jsou opravdu překvapivé. My známe to slovo gentrifikace jako taková ta sociální, estetická, ekonomická proměna některých čtvrtí. Karlín je toho v Praze typickým příkladem. Ale oni říkali, ty gentrifikační procesy vlastně najednou, vzhledem k tomu, jak bydlení je drahé a nedostupné, probíhají i na sídlištích. Černý most je příklad gentrifikovaného sídliště, o kterém oni mluví. Takže to hrozně doporučuji, když tak je tu ještě pár výtisků k rozebrání a i celá ta publikace je přístupná na webu. A ta třetí, to je libůstka z mého domovského ústavu pro soudobé dějiny. Jméno Blahomíra Borovičky většina z nás, kromě dvou kolegyň z Institutu plánování a rozvoje, asi nikdy neslyšeli, ale všichni jsme slyšeli, že města mívala a rozhodně Praha měla velmi mocný útvar hlavního architekta. Ten zanikl na začátku 90. let. A ten vtip je, že tento Blahomír Borovička byl šéfem toho útvaru, tedy hlavním architektem hlavního města Prahy celá 70. a 80. léta, což zase politický historik interpretuje jako, že normalizační figura, ale ve skutečnosti napsal strašně zajímavé vzpomínky, které vlastně mluví o té socialistické Praze, o tom stavebním boomu, o výstavbě metra, o výstavbě sídlišť a leccčeho, co utváří naši současnost a vypráví to nikoliv jako záležitost politickou, ale jako velký jako technický problém, velký problém vyjednávací, velký problém pragmatický, komunikační a já tu knížku strašně doporučuji. Říkám tím, že to je nějaké klenutí od, řekněme, přírodních jevů až po samosprávy. Mimochodem tady pak je vystavena včera zrovna představená publikace ústavu, Masarykova ústavu o dějinách samospráv. Jako tohle je to klenutí, které zajímá společenské a humanitní vědy a znova nic z těch otázek a nic z těch výstupů by nevzniklo bez toho, že by se také ptali na to, jak věc vidí a na co by se ptali sousední obory. Pak je tu ještě jeden projekt, který, nebo výsledek, který se stále dál utváří a který má mnohem blíž právě k nějakému, tomu, čemu já říkám public history, ale jakoby k takovému spoluvytváření za účasti veřejnosti.
Projekt dělnické kolonie Martin Jemelka, Masarykův ústav, se zabývá tématem vlastně sociálního bydlení, takového toho hromadného sociálního bydlení, vznikajícího společně s industrializací, s urbanizací a klenoucí se od nějakých opravdu jako nouzových kolonií, které sice mají půvabná jména jako Arizona, to je jedna jinonická, až po ty staré čtvrti vznikající na Ostravsku. A jde o to, že ten kolektiv autorů některé ty kolonie znal, některé měl zpracované a další zpracovával jakoby za podpory našeho programu. Ale zároveň se na to prostě chytá strašná spousta lidí, kteří mají nějaké místní spolky a které se rádi do téhle sítě zapojují. A jde o to, že vlastně ty jejich materiály jsou odborně nějak oponovány a je to opravdu živý a dál se vyvíjející organismus. Když půjdete na stránku dělnické kolonie CZ, určitě tam najdete něco jako z města, z kterého pocházíte, anebo něco půvabného, zajímavého. A pokud ne, pak se přihlašte autorům a doplňte. Tak a doteď jsem mluvila o něčem, čemu rozumím, a teď budu mluvit o tom, o čem, čemu rozumím jen velmi málo, nebo naštěstí už rozumím díky tomu, že mám tu čest vést tenhle program. Jednou z těch obrovských výzev, kterou se různé týmy v našem programu zabývají, jsou ty takzvané horké vlny ve městech. Není třeba vysvětlovat, že jsme zažili v posledních 10 let hned několik nejteplejších let v historii. Není třeba vůbec vysvětlovat, že už se neptáme, zda letos také nějaká horká vlna naším městem proletěla, ale spíš kolik jich proletělo a jak šílené byly. A tady právě jako tohle je tým vedený Janem Geletičem z Ústavu informatiky, který vlastně šíří tu skepsi. Jo, on vždycky, když máme nějaká setkání, tak nám tam promítá takové ty články. Více stromů může snížit teplotu až o 8 stupňů. A teď on skáče asi 3 metry prostě do stropu, protože vykládá, jako kolik nepřesností v tom článku je. Ale o to nejde. Jde o to, že on navíc vlastně pod vlivem taky těch kontaktů s námi neinformatiky začal vyvíjet něco, čemu říká na člověka orientovaný přístup k řešení horkých vln nebo k reakci na horké vlny. A on vlastně jako jeho původním povoláním bylo to, že vytváří matematické simulace různých vlastně opatření, čili když si představíme zelené stěny novostaveb nebo zelené střechy nebo ten památný, já nevím, milion nebo kolik stromů v Praze, tak on jakoby, my jsme čekali, on prostě vypočítá, kolik by to teda jako snížilo tu teplotu. No a to je mnohem komplikovanější, celá ta věc je vědecky prostě strašně komplikovaná, ale ještě my jsme k tomu vlastně přidali tu komplikaci, že jsme začali říkat, že jde nakonec taky o to, jak je ta teplota vnímaná. A to právě jako jsou jednak do toho vnesený aspekt pocitové teploty a pak aspekt té takzvané dostupnosti ekosociálních služeb. A to znamená, že přestože já ve městě zavedu nějaká opatření, která jako podle matematiků mají snížit teplotu v nějaké části, tak jde ještě o to, kdo v té části vlastně může žít, kdo může tu změnu konzumovat. A ta je zase dána i socioekonomicky, etnicky a prostorově. A tahle ta jako prostorová distribuce socioekonomických služeb, promiňte, socioekologických služeb, je vlastně úplně výsostným tématem našeho programu a hlavně tématem úplně společným. Tohle je slide, který právě Jan Geletič připravil a má ukázat, že my se většinou vlastně v médiích jako vzrušujeme nad těmi rudými mapičkami, ale to je většinou povrchová teplota. Jo, a vedle toho existuje teplota vzduchu a vedle toho existuje teplota pocitová. A teď jde o to vlastně, s čím má ten model pracovat, zda se k tomu má také dotazovat místních obyvatel nebo obyvatel, které tím místem musí procházet a tak dále. Takže ty rudé mapičky jsou vlastně něco, co my komplikujeme, zpřesňujeme a navíc s tím nějak experimentálně zacházíme, k čemuž se ještě dostanu.
Tohle je pak další způsob, jak vlastně vnášet do těch rudých mapiček, jak tomu takhle pěkně říkám, nějaký ten prvek jako pocitový, subjektivní, prožívaný. Dalším takovým jako všeobecným trendem je, že se vlastně pro znázorňování těch horkých fází ve městě používají satelitní mapy, které jsou extrémně nepřesné. Nejen, že většinou jsou schopny právě naměřit jenom tu teplotu povrchovou a jejich vztah k té teplotě vzduchu je naprosto nejasný, ale navíc samozřejmě nevidí třeba pod ty stromy tím, že to je ten záběr jako z výšky a to tedy extrémní výšky. Tady teda vlevo pak je ten rastr toho, kde se lidé cítí opravdu špatně a vpravo, kde se cítí dobře a vlastně se v žádném případě nebo vůbec ne plně kryje s těmi červenými místy. Takže to jsou horké vlny, které spíš komplikujeme. Zároveň to není tak, že bychom se nesnažili ty pro rozhlas jako ta jednoduchá opatření hledat, ale vlastně nedocházíme k výsledkům úplně jednoznačným. Takovým opravdu populárním případem v našem programu je Ústav pro hydrodynamiku, který vlastně experimentuje s sečením trávníků. My si z nich trošku utahujeme, ale vlastně vždycky se jich ptáme na konci toho setkání pracovního, jestli teda to letos máme sekat a na jakou výšku. A oni přesně říkají, že na to prostě není ta odpověď jednoduchá a žádné z těch řešení není samospasitelné. Co já bych řekla, že opravdu spasitelné je, když do toho pustíte kolegy z jiných oborů, a to znamená, že ty otázky takhle zkomplikujete, ale zároveň obohatíte o ty perspektivy sousední. No a teď tohle je jako třetí úzel, o kterém když tak bude v debatě určitě přesněji mluvit pan profesor Pospíšil, a to je právě zkoumání vzešlé původně z Ústavu teoretické aplikované mechaniky a další projev klimatické změny, ty extrémní projevy počasí, přívalové deště, nárazy větrů a tak dále. No a nad tím se tady teď zjednodušeně vlastně spojuje ta možnost dlouhodobého měření, jaký tady obrázkově reprezentuje Ústav fyziky atmosféry a vlastně to celoroční měření směru a síly větru a potom ty technologie mechanické. Tohle už je malinký záběr a za chvilku bude kousek videa z klimatického větrného tunelu centra UTAM v Telči, kdy v téhle laboratoři oni umí vlastně simulovat teploty od minus 10 do plus 30, umí simulovat různě silné větry a dokonce srážky. A proto my jsme sem přivezli právě taky tenhle model, který za chvíli bude takhle jako v tunelem procházet. Je to model části pražských Davids a je zajímavé, že nad tímhle opravdu spojilo síly několik ústavů, protože tam se propojují měření na místě přímo v těch Davidsích, zase dělané Ústavem informatiky a Janem Geletičem, o němž já vždycky říkám, že to je jediný člověk, který se z těch horkých vln raduje, protože když se mu ozvu a je horko, tak on říká, je to dobrý, měříme. Takže on jako radostně běhá a proměřuje prostě ta nejhorší místa. Zároveň se to ale kombinuje právě s tím dlouhodobým měřením atmosférickým, řekněme, a s tím experimentálním ověřováním. A to je nějaká kombinace, ke které zase by žádný jeden ústav nemohl dospět. A není to opravdu jenom tak, že se řekne, jestli se Geletič spletl nebo nespletl, jde taky o to, že se vlastně nějak ty jeho modely mohou kalibrovat na základě toho, že v Telči řeknou jak. Já teď poprosím o kousek toho videa, ke kterému budu zase dál mluvit. To jsou teda pražské Davidse, které se nám prostřednictvím toho 3D modelu dostaly do klimatického tunelu. Tady už je spolupráce nad ním a jde o to, že teda jako můžeme díky tomu laboratornímu prostředí nějak znázornit, kudy, jakou rychlostí, jakým směrem a tak dále proudí případné extrémní
případy počasí. A je to ale dobré nejenom k tomu, abychom zase mluvili o nějaké odolnosti staveb, abychom mluvili o tom, kam umísťovat jiné stavby, abychom prostě nějak takhle jako ideálně s tím lepším pracovali, ale je to dobré taky k vlastně pochopení šíření znečištění v ovzduší. Jo, takže tohle jsou jako úplně konkrétní spolupráce, sice je neumíme vyčíslit v nějakých jako obchodních datech a nezakládáme z toho ty spin-offy, ale rozhodně právě ten kolega Geletič tady dneska není, protože je na dalším jednání na magistrátu, které se týká simulací prostě dostavby Pražského okruhu pro ovzduší a tak dále. Takže jako to jednání vlastně s tou sférou vládnutí, doufejme, že dobrého, je na naší straně velmi, velmi rozšířené. Myslím si, že to je skvělý případ a jako pro mě samozřejmě to je nesmírně obohacující, protože já bych se k tomuhle určitě nedostala a takhle jsem byla vpuštěna do klimatického tunelu a vystavena extrémním podmínkám. A už bych na závěr jenom chtěla okomentovat několik těch jako vlastně naplněných dlouhodobějších záměrů, které my jsme si kdysi vytkli a vlastně teď s potěšením shledáváme, že se mnohé z nich podařilo naplnit. Jednak je to zapojení do konsorcia kolem, nebo do, to členství kolem technologie Medipix CERN, kde jde o vlastně nějaké, jde o technologie, které umožňují vytvářet důmyslnější zobrazovací metody a těmi se třeba právě jako zase ty obory technické vztahují k ochraně památkového dědictví nebo kulturního dědictví, protože mohou nahlížet do materiálu historických objektů, mohou prostě jako vlastně tím spolupracovat na nějakém archeologickém a historickém výzkumu, ale mohou také zase, my dokonce tam máme ústavy jako z oblasti chemie, takže mohou vymýšlet společně nějaké materiály, které by k restaurování takových objektů přispěly. Ta věc je prestižní, ale také úplně prakticky užitečná. Už jsme tu slyšeli a mluvili o tom, že z programu strategie vzcházejí i mezinárodní a domácí projekty, to jenom potvrzuju a nakonec okomentuju založení Centra urbánních studií. To bude teda společné nebo je formálně společné pracoviště několika ústavů akademie a Univerzity Palackého a je to vlastně první takhle mezioborové centrum pro urbání studia. Pokusíme se teď to společné pracoviště také vypodložit přihláškou do programu, operačního programu Jan Amos Komenský, takže to vám, když tak řeknu, za rok, jak to dopadlo. A teď už bych se jenom ráda vrátila ještě jednou k tomu výjevu ze Sieny a řekla, že jako my se tomu dobrému vládnutí věnujeme v několika ohledech. Jednak znova jenom potvrzuju, že tohle je dobrý nápad a je opravdu skvělé, že Akademie věd do tohohle prostě rozhodla se podpořit mezioborový výzkum. Pro nás to je opravdu jako revoluční, jak moc jsme byli obohaceni těmi otázkami a perspektivami dalších oborů a to i těch, ke kterým bychom se normálně nedostali. Za druhé se opravdu dopracováváme k nějakým jako možným výstupům, které využívá regionální správa, místní správa a doufejme, že i oblast toho centrálního veřejného rozhodování. No a za třetí je to opravdu něco, co se týká lidí a programy strategie jsou konstruované dokonce tak, že vlastně do té tvorby výsledků může být zapojena i veřejnost. To je teda, bych řekla, v Akademii věd hodně výjimečná záležitost. Nejenom, že my teda popularizujeme, ale že vlastně ty výstupy s námi lidé spolu vytvářejí. Moc za to děkuju a vám děkuju za pozornost. Já také děkuju za takto pěkně pojatou přednášku. Hlavně bych chtěl poděkovat za
slova uznání, která máte vůči jiným odborníkům, jiným ústavům a jiným oborům. Já si myslím, že v akademii vůbec, akademie organizace, kde je v tomto směru, řekl bych, na docela dobré úrovni, je třeba si toho vážit a přesně toto udržet, takže se to hrozně dobře poslouchá. Já bych se rád zeptal, jestli máte nějaké dotazy, nevím, jestli nebude reagovat pan předseda Konvalinka, protože ČVUT dělá taky podobné aktivity a výzkumy. I náš ústav, kdy na podobných modelech mimochodem měříme i různé škodliviny a jsme schopni měřit koncentraci tak ušlechtilých plynů, jako je sarin například. Takže i tím se zabýváme, takže možná, že by stálo za to zvážit, jestli ten program bude nějak pokračovat dál. Ústav fyziky atmosféry zde byl zmíněn. Jinak jsem si ještě všiml, že v tom článku tam byl jako spoluautor uveden J. Ressel, to je Jaroslav Ressel. Je totiž, to je matematik, se kterým jsem před 40 lety začínal v Bychovicích a myslím, že teďka pracuje v informatice, tak rád vidím, že dělá takovéto simulace, ale to budou spíš výpočty. Takže chtěl bych se zeptat, jestli máte k tomu nějaký komentář. Já jsem, no, ano. Dobrý den, chtěl bych vás všechny pozdravit ještě. Já mám jednu takový komentář krátký. Byla tam publikace o panelových sídlištích a my jsme včera měli setkání takového fóra stavebnictví, kde jsme se bavili o tom, jaké jsou perspektivy českého stavebnictví pro nejbližší budoucnost a ukazuje se, že se budeme vracet zpátky k prefabrikaci a k prefabrikované výstavbě. A to je vlastně, jsme udělali takový kruh, my jsme se nějak naučili popírat všechno, co bylo před rokem 90, protože to byla ta totalita a to je prostě něco, co už nechceme, aby se opakovalo, ale přesto, jak byste zmínila třeba hlavního architekta města Prahy, nebo právě tu prefabrikaci, tak to jsou věci, které nebyly špatně, jenom byly nevhodným způsobem realizovány. Teď nemyslím toho architekta hlavního, ale tu panelovou výstavbu. Protože ta panelová výstavba, kdyby byla dělána citlivým způsobem, tak by to nebylo tak negativně vnímáno. Takže ještě jenom takový stručný komentář k tomu a jinak bych chtěl moc poděkovat za tu přednášku. Mně se to moc líbilo, protože to spojuje všechny možné oblasti vědy obecně a já z toho mám vždycky velikou radost, když se dokáží technici, inženýři, přírodovědci, ale i lidé, kteří se zabývají humanitním, historickým výzkumem, jako ekonomickým výzkumem, když se dokážou spojit a vytvořit vlastně partu lidí, která spolu takhle už se spolupracuje. Čili já za sebe, za Konvalinku vám za to moc děkuju. Já, jestli na to můžu krátce zareagovat, tak jako vlastně právě ten náš výzkum ukazuje, že sídliště nejsou jako jenom otázka posledních 20 až 30 let před rokem 89. Jo, právě ty dělnické kolonie ukazují, že hromadná výstavba je něco, co k městům patří, že to patří k industrializaci, patří k té moderní urbanizaci a tak dál. A spíš jde o to vlastně se opravdu poučit nejenom ekonomicky a technicky nebo konstrukčně, ale právě i socioekonomicky a tam panelová sídliště jsou považována za velmi vzácné vlastně socioekonomicky heterogenní, namíchané prostředí, jo? Že to právě není jako buď elitní čtvrť anebo slum, ale je to něco, kde bydlí různé vzdělanostní a ekonomické skupiny obyvatel. Proto jsou z hlediska sociologického panelová sídliště vlastně ceněna. A naopak, když mluvíme o dělnických koloních jako o nějakém tom příkladu toho hromadné výstavby, tak samozřejmě pak je ten velmi negativní příklad hromadné výstavby dnešních satelitních sídlišť, ono se tomu tak neřekne, ale takové ta pole plná těch stejných jako rozkošných anglických domků bez jakékoliv infrastruktury a nutící každou domácnost k tomu mít a provozovat dvě auta, no tak to je právě jako past a to vlastně, tam bych řekla, že se můžeme v těch starších případech hromadného bydlení velmi dobře poučit. Yeah.
Dobrý den, kolegyně, kolegové. Sledujeme nebo sledují strategii od samotného začátku a myslím si, že toto je skutečně jeden z těch super programů, taky jako díky tomu, jak to celé vede Jiří Plešek. Já to s velkým odstupem času myslím, že můžu takhle říct a je to dobře. Tento program je pěkný příklad toho, co jsme si skutečně tehdy kdysi vynutili tak trochu. Já jsem na to myslel pod takovým tím heslíčkem, co Bůh spojil, člověk nerozlučuj. Původně ty obory fungovaly společně nějak kdysi dávno, různě. Tady si myslím, že se to skutečně povedlo a je třeba to ocenit. Ten program má velký potenciál směrem k těm, o kterých tady opakovaně Adéla mluvila. Ale tak trochu si, asi tušíte, že to nenechám na pokoji, naběhla na vidle, nebo jak to říct jinak. Protože já bych si představoval, že u těchto, ale i jiných programů bude zastoupena aktivně i ta druhá strana. To znamená ti, kteří jsou recipienti nebo potenciální recipienti všeho toho, co se tady děje a docela exkluzivně nabízí, někdy skoro bych řekl na podnose. A mně by se třeba líbilo, a říkám to fakt jenom za sebe a nemám to nějak promyšleno, kdyby při takových příležitostech, skvělých příležitostech, jako je dneska, nebyla jenom v uvozovkách paní ministryně, ale zejména ti moudří vládcové, a teď nemyslím na Prahu, samozřejmě, Jirka ví, že nemyslím na Prahu, že? Myslím třeba na ty regiony, třeba na Ostravsku, aby se přijeli podívat a aby slyšeli to, co se tady děje a případně, aby ta interakce byla živá, ale vím, že s ním tak trochu o věcech, které... A třeba se vám to podaří a kdybych nevěřil, že je to reálné, tak bych to tady neřekl. Takže děkuju moc za prezentaci, mě se to samozřejmě líbí, ale chtěl bych ještě, abyste to posunuli výš. Tak jo, díky. My jsme už skoro posunuli, já myslím, že možná profesor Pospíšil o tom jde mluvit. My jsme měli takovýhle telčský den, který totiž přesně tohle dokázal. Dobrý den všichni, taky vás všechny zdravím. Já jako jeden z aktérů od toho počátku toho spojování těch nekamarádských programů původně, tak jsem velmi nadšen tím, co se povedlo. Chtěl bych... Já už jsem měl několik věcí připravených a některý jsem mezi tím zapomněl, ale jedno teďka se vrátím k tomu, co říkal Pavel Baran. My jsme tenhle ten program představovali i na několika jako mimo pražských fórech, čili to není jenom případ teďka, že jsme tady to vyzvedli, ale my jsme měli nedávno takovou minikonferenci v Telči, kde vlastně byli zástupci toho kraje a tak dále, takže ono se to tak trochu děje, ale všechno postupně, nedá se to všechno zvládnout. A pak bych řekl taky, že tady, jak už paní doktorka řekla, paní ředitelka řekla, spoustu věcí taky nezaznělo. Ono totiž v programu, kde 1+1=20, jo, když se vrátím k tomu, co jsme říkali na začátku, tak ono je to těžký, takže tam je skutečně mnoho věcí, které nezaznělo. Doufám, že to zazní někdy na příštím fóru někde, kde můžeme říct taky o těch jiných programech a zmínit také jiné osoby, které se na tom podílejí. Takže to jsem chtěl zmínit ještě jako na závěr a děkuju moc za pozornost.